Tak. A ještě znova si vidí ten čtverec. Koncem května jsme s kamerou po čase opět navštívili statek organizace Bonanza ve Vendolí, kde klientům pomáhají formou hyporehabilitace. Byli jsme svědky školení lektorů, kteří jsou součástí aktuálního projektu nazvaného Bez udidla k zodpovědnosti. Jde o intervenční program určený rodinám na Svitavsku. Když vám v podstatě jakoby naběhne ta komunikace skrze ten kontakt, tak ten kůň reaguje jako na dva prsty, že vyloženě jako ta spolupráce je tam intenzivně jako přepne do toho, že je pro vás snadný po něm chtít. I zastavení, jo, že si jdete raz, dva, zastavíme, raz, dva, jdeme doleva, raz, dva, jdeme doprava. Dneska ta lektorka toho kurzu, Zuzka Prokopová, pracuje s mými pracovnicemi sociálními na tom, aby se naučila právě propojovat tyhle základní hodnoty a principy práce s těmi problémy. A to prostřednictvím, my tomu říkáme metoda hyporehabilitace v pedagogické a sociální praxi. Je to vlastně o tom, že laskavě vyhrazujeme právě ty pravidla a hranice a pak jsme důslední a je mezi námi důvěra a vzniká mezi náma, anebo existuje mezi náma krásný vztah. Právě tento přátelský a nenásilný přístup se v Bonanze snaží přenést i do soužití rodin, které se účastní místních programů. Vhodné rodiny doporučuje orgán sociálně právní ochrany dětí. Zároveň se tady ale věnují i dětem, které mají specifické potřeby. To v rámci programu K sobě blíž. Samozřejmě, že bychom si přáli, aby ty lidi přicházeli sami, což je ale jako vysoký cíl, to si současně uvědomuju, že aby někdo otevřel dveře a řekl, já chci, abyste mě pomohli, to je hrozně těžký, ale bylo by to krásný. Nám stačí, když se sem někdo pošle a zažijou tady něco pěkného, zažijou tady nějakou důvěru, něco prostě, co dlouho nepoznali, tak velmi rychle to svoje chování mění a je tam porozumění a je tam prostě, je tam cesta dopředu. K nám se dostávají rodiny, které už říkají, že mají nějaký problém. Jo, že mají problém zejména s dítětem. To znamená, říkají, to dítě nám reaguje nějak nestandardně, v uvozovkách je rozbité, spravte nám ho. A my neumíme spravovat děti, ale umíme vlastně s tou rodinou pracovat jako s celkem a dokážeme ji rozdělit i třeba na rodiče a děti a pak je zase složit a pracovat právě na těch tématech, která ta rodina potřebuje řešit. 3 metry před plotem zastavíme a koník nám trošku zlobí, tak s ním uděláme kroužek. Ano, kolem mě, jo, zde ní, kolem mě kroužek. A zkusím jít znovu k plotu. Tak ještě jednou kroužek. Dneska už v Bonanze jsou děti i 8letý a ta včasnost je zásadní měřítkem toho úspěchu, protože když začnete ten problém a to spektrum je různý, řešit včas, tak máte největší schopnost tu intervenci zacílit úspěšně. Pro nás je tou počáteční fází rozklíčovat, kde vlastně se to nachází a po dobrým se snažit ten problém v uvozovkách řešit a to tak, jako pomoc ke své pomoci a ne jako to, že někdo za někoho něco vyřeší, někdo za někoho něco udělá, někdo někomu pomůže. Ne, my se snažíme pracovat tak, aby v souladu s těmi schopnostmi si ty lidi dokázali co nejvíc věcí posunout sami svým vlastním přičiněním, který potom je pro ně nesmírně potěšitelný a dovedou na tom spoustu věcí postavit, že pak i těm lidem, kteří ten problém původně viděli, zůstává rozum stát. Čím jste blíž k té hlavě, tím je pro vás ten pocit intenzivnější, čím jste dál, tím víc jste odpojení, řekněme, od toho koně. Ale dá se tahle práce celá, jako se dá dělat i bez vodítka. Jo, že jdete jako bezkontaktně, ale v podstatě na ten signál, který je tam jenom tím gestem. Činnost Bonanzy se stala nedílnou součástí rozsáhlého a propracovaného systému prevence kriminality městského úřadu ve Svitavách. Možným problémovým dětem se zde věnují už od útlého věku. Naším cílem je vést lidi k zodpovědnosti bez toho udidla, to znamená bez toho násilí a tlaku. Jo, to znamená, ten kůň má udidlo v hubě,
pro to, aby se s ním, jako aby se mohl řídit, tak si to mnozí lidé jako myslí, ale když mu pak vezmete to udidlo, tak si myslí, že ten kůň je neřiditelný, ale opak je pravdou. Často, když tam dáte to vlídné jednání a vysvětlení a domluvíte si nějaké pravidla a hranice, tak ten kůň může, a často to tak je, že reaguje velmi dobře a lépe bez toho udidla než s udidlem. Každý rodič chce, aby se jeho dítěti dařilo. To chce každý rodič. Někdo to chápe hůř, někdo líp, každý to chce. A my na těch programech pro ty děti Bonanza postupně vytvořila i programy pro rodiny, které dneska jsou strašně důležitý, protože pak, když to tady prožije celá ta rodina, no tak oni si o tom vyprávějí, vztahují se k tomu. Prostě zažít v rodině něco pěkného společně je základem té výchovy.